Hello. Tak lidi, zdravím vás. Teďka už jsem dosáhl, kámo lidi, už máme 3 odběratele a na tom shortu máme 48 zhlédnutí. Možná už máme víc, já nevím. Ale lidi, fakt vám moc děkuju, že se koukáte. A teďka je i hezký období. To je období. Hezký počasí. Ježišmarja, už jsem vypadl nahoru. Já zautopím. Tak, ale byl bych rád, kdyby jsme teďka dosáhli 10 odběratelů. Já vím, ale vy jste super lidi, no? Že vy to dáte. Já věřím, tady máte kapky, abyste si dali sílu. Tak, ale byl bych rád, kdybyste dali like a odběr. A dosáhneme těch 10 odběratelů. A ještě jedna věc. Zítra bude videjko. Japer japuje, ano. Budu tam japovat jenom sice, ale doufám, že si to užijete. A čus!